Já se půjdu tady někde schovat jinam, vole. Jdem do jinýho zákopu. Hej, Karle! Karle, už je to dost hluboký. Je to dost hluboko. Víc už nemusíš kopat. Jo, stačí. Stačí. Stačí, jo? Dobrý. Dobrý. Kolik dětí budu mít, ty vole, NIC? To je otázka aspoň. Tak sválně. Hovno! Hovno! Hey, I'm coming home. Má head. Bacha na les tam. Head. Jdu zvenku. Pičo, jedna debilní, vole. Kurda z rydy, vole. Kokot. Do prdele, kurva. Kde je moje vzducholoď? Ale já jsem rád, že se ty starý lidi, co dřív bývali a už to neukazovali moc, taky se vrací. Mě to dělá radost. Čím víc nás tady bude, tím líp prostě a to je to, co po čem toužím, aby se nám zvedal průjem. Průměr, vole. Chci, aby se vám zvedal průjem. There is no price for emotional attachment. I mean, you might forego your cut to alleviate my heartache. I might. Kámo, to se nemyslíš vážně, tady toto jako. Taková masáž, ty vole. It is guns. Je napsal, držu žubu a dej mi unban, ty smrade, smrdíš, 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 i ten tvůj Mercedes smrdí, smrdíš, smrdíš, nemám tě rád, ale dám ti follow, koupím si suba, daruju 500 sub a budu mít giganta a ještě pošlu vibrátor do chatu a dám si pivka a vezmu si roušku, roušku, houbičky, počkat, houbičky už jsem měl, tak si dám další a půjdu hrát Cyberpunk 1977 na PS1 a zítra chcípnu, neboli za 20 minut. I got whole day, my friend, I got whole day. I got whole day, you can stay here. No problem, I can stay here all day. No problem. Hey, China number one, China number one, China number one. Fucking door, man. Fucking Farnsey, fuck you, man, fuck you. Otvere čelivnu. No však najednou z ničeho nic, všichni jako tak... Ah, co to bylo? My jsme se na něho podívali, kámo. Ono jak to bylo plusvitný. Ten tam měl hovno jak ruka. Ten tam měl normálně takovýhle hovno. To se mrdělo potom na celou On se normálně posral. Ale ne, že by měl sračku a zesral by se tam jak lusk. Že by mu to teklo po stehnách. Ne, to byl takový velký, tlustej, pořádej škvarek v těch trenkách, vole jo. Chápeš, takový velký tlustej ovál. Prostě mu to tam v těch trenkách viselo a smrdělo to. Normálně to tam bylo přitisklý, vole, na té prdeli, vole. Jak kdyby vzal pičo nějakou stavebnicu Lego a strčil si ho do trenek. Jak kdyby měl péro z druhé strany ještě. Smradu jak v cipárně, vole, všichni byli okamžitě předločení, všichni byli okamžitě pryč. Rozbité ten rýpak. Už jdu. Brad. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. You just can't get into it because they went that wrong. To jsem zvědavý, jak dlouho tady budu, kámo. No dobrý, to jsem rád. Najednou se zvedl z toho vozéku, vole. Slavíme s vámi Valentík, hashtag, nová aktualizace. Už tam je merch? Ne, ne, kámo, co to tady vidím, vole. Co to tady vidím, vole. Kámo, ne. Co to tady je daný pod tým, vole, nenápadně schovaný, kámo? To nemyslíš vážně?
To je vůlek elefant, vole. To je vůlek. Já se poseru, vole. Cože? Co se kurva děje? Co to je? Dělá. Já slyším letadlo. 12 seconds later. Teleport player a few meters na mě jebne. Prej neumřeš, ty vole. They see me rolling, they hate it. Hej, Jonesa, ty to otevřeš, on tě střelí a já ho zabiju. Tak jo. Nic dobrý. Jak jsou tady, vole? Že prej man fuck you, vole, a obřelo, vole.